Čau, tady a právě se nacházím v novém trampolínovém centru Toboga Jump v Hradeckém Futuru a jdem ho testovat. První atrakce tu je trampolínový park a nejlepší na něm jsou ty tři překážky tamhle. Je tu i basket s trampolínou. Máme tu battle beam a já jdu spajtit tady toho borce. Pěnová jáma, nejbezpečnější věc na učení nových triků. Tohle je ninja faktor. Interaktivní stěna. Můžeš to brát jako rozcvičku anebo souboj s kámošem. Já už nemůžu. Já chci jít domů. Vítejte na Wallriderovi. Tohle je obří airbag a já teď jdu layout backup. Je to tam! Pak tohle je Wipeout, hodně oblíbená atrakce. Teď tu máme za mě tu nejlepší atrakci v celé aréně a to je parkour track. Jdem si ho vyzkoušet a samozřejmě na čas! Toboga Jump. Přijď si sem vyzkoušet tyhle ty všechny úžasné atrakce. Zatím čau!